Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Investiční Fresh, v němž komentujeme vývoj na finančních trzích. Sedím tady s portfolio manažerem Martinem Mašátem a investičním analytikem Marcelem Vanduchem. Začneme hodně aktuálním tématem. Éra záporných úrokových sazeb v Evropě končí. Švýcarská centrální banka tento týden ve čtvrtek velice pravděpodobně razantně navýší základní úrokovou sazbu ze současné úrovně minus 0,25%. Stejný krok učinili již dříve další centrální banky, švédská, dánská a také, a to zejména tedy Evropská centrální banka, která politiku záporných úrokových sazeb ukončila v červenci po dlouhých 8 letech. Dlužno dodat, že politika negativních sazeb představovala velice kontroverzní ekonomický experiment. Evropská centrální banka samotná ji hodnotí kladně jako úspěch. A tady se chci zeptat Martina a Marcela, jak tuto politiku hodnotíte vy? Opravdu se jednalo o úspěch, jak tvrdí Evropská centrální banka, nebo byly vedlejší efekty horší než přínosy této politiky? Jak to vidíte? No, já se na to dívám trošku jinak. Asi bych nemohl říct, že se jednalo o úplný úspěch. Vlastně ta nevýhoda je vidět v současnosti, kdy inflace i v Evropské unii vyrostla na nějakých 10% a utíká rychle pryč. Nejedná se jenom o ceny jako energii, ale sami jsme si všichni všimli, že díky nízkým úrokům obrovsky vzrostly ceny nemovitostí. Proč by taky ne, jako když v době, kdy byly nulové sazby i v Čechách, tak hypotéky byly pod 2%. To se krásně kupovaly jako nemovitosti. Dokonce v Evropské unii jednu chvíli probleskly hypotéky se zápornou sazbou. Jo, takže když prostě neočekáváte, že ceny budou klesat, tak není důvod si nepůjčovat eura nebo úvěry si vzít. Vlastně teď je Evropská centrální banka v těžké situaci, protože ta inflace utekla jim různě. A představte si, že opravdu v Německu, kde ta inflace přesahuje 10%, nebo v Estonsku, kde je skoro 20%, ale stále vlastně mají nulový úroky. Jo, to je opravdu pro dlužníky úplně bonanza. Strašně bych si taky jako půjčoval dál, což zase pohání tu inflaci výše. Bohužel na druhé straně jsou tam země, které mají s většíma úrokama problémy, jsou to většinou to jižní křídlo. Vůbec Evropský centrální bance nezávidím, protože vlastně musí řídit úroky v nějakým obrovský heterogenním systému zemí. Já si myslím, že záporné sazby byly trochu přešlap a přispělo to k tomu, že ty ceny nyní letí nahoru. Vlastně nutilo to lidi nemít peníze ani na účtech a vlastně utrácet. Takže ty za tou současnou vysokou inflací, Martine, vidíš mimo jiné i politiku Evropské centrální banky? Ano, já si myslím, že ty úroky byly velice nízko až extrémně a příliš moc dlouho. Vlastně zapomněl se na řízení inflace a spíš se těma nízkýma úrokama pomáhalo tím jižním státům nebo firmám, aby si mohli půjčovat a vlastně zvyšovat růst na úkor dluhu. Podepsal bys tedy to, kdybych ti na papír napsal, že politika negativních sazeb byl velmi nákladný experiment, který nevyšel? No, asi jo, asi bych to podepsal. To mi stačí. Marceli, tvůj pohled, prosím. Já si myslím, že ten pohled je poměrně podobný, jako tady zmínil Martin. Nicméně Evropská centrální banka opravdu se snažila ty sazby mít hodně nízko, často vlastně byly jakoby záporné ty sazby, a což vlastně podporovalo nějaký hospodářský růst v zemích eurozóny. Podle nějaké studie Evropské centrální banky vlastně to podpořilo nějak jako vyšší růst poskytnutých úvěrů, což poté ta studie jakoby zmiňuje, že se to podílelo zhruba hospodářským růstem, kdy v eurozóně rostlo HDP zhruba 0,5% ročně, ale pak je otázkou, jestli tenhle ten růst HDP stál za to jako výrazné zadlužení. Jo. A tam bych se zase přikláněl vlastně k názoru Martina, že tohle to prostě úplně nemuselo být jakoby toto to nejefektivnější řešení.
Co bych tady v té souvislosti chtěl ještě zmínit, že samozřejmě to může znamenat vytváření nějakých bublin. Jedna z takových bublin by se mohla vytvářet opravdu na nemovitostním trhu, protože opravdu vlivem těch levných prostředků, vlivem těch možností toho levného úvěrování je spousta nemovitostí vytlačená velmi nahoru, spoustu vlastně ani mladých lidí a podobně dneska není schopné si ty nemovitosti pořídit, protože ty ceny jsou jako velmi vysoko a vzhledem nějakému zvyšování sazeb prostě potom může být jako daleko méně dostupné a ta bublina na tom nemovitostním trhu by mohla velmi rychle splasknout. To znamená, zdaleka ten vývoj nemusí být tak pozitivní jako v minulých letech vlivem drahých cen nemovitostí a vlivem té měnové politiky centrálních bank. Tady mě napadá, v důsledku té agresivní měnové politiky jsme byli svědky některých bizarních, řekněme, úkazů. Mám na mysli zejména záporné výnosy na německých vládních dluhopisech. I na českých. I na českých, ano. A pánové, nebylo to něco, co nemělo vůbec nastat? Co vlastně učebnice financí nám říkali, že je nemožné, že to nemůže v praxi? No, akorát jsme byli svědky toho, že nula není dno a že to jenom je číslo. A opravdu byli investoři, kteří prostě nakupovali dluhopisy se záporným výnosem, prostě dali ministerstvu financí peníze teď a za rok dostali mnohem míň. Hod, taková byla doba, je pravda, že tenkrát ta inflace byla někde kolem, dejme tomu třeba kolem 1-2%, přesně tak. Takže reálně ten investor ztrácel třeba 2-3%. V současnosti ty dluhopisy nejsou 6 a inflace je 17, takže vlastně současná situace je vlastně z pohledu jako reálných zůstatků ještě horší, protože ta reálná kupní síla klesá i při tom zhodnocování sice krásným, třeba za 6-7%, ale klesá rychlejší. Ještě zůstaneme u těch dluhopisů, protože záporné výnosy dluhopisů jsou v tuto chvíli, alespoň tedy v tuto chvíli minulosti. Výnos desetiletého německého státního dluhopisu dosahuje již téměř 2% a výnosy dluhopisů tak nějak napříč těmi dluhopisovými trhy obecně rostou a v růstu pokračují i v těchto dnech. A americký například dvouletý státní dluhopis nese už 4%. Tady by mě jenom zajímalo, jak moc důležité je pro investory sledovat ty výnosy dluhopisů, třeba amerických státních dluhopisů. No, ty dluhopisy, hlavně dluhopisy udávají cenu peněz. Jo, vlastně to má vliv i třeba, ty úroky jsou prazákladem veškerých investic a vlastně vliv třeba na akciový trh je takový, že vy máte cena. Akcie je vlastně současná hodnota budoucích zisků, který vlastně ten majitel získá nebo má na ně nárok. A samozřejmě pokud diskontujete do současné hodnoty většíma úrokama, tak to je vidět evidentně, že ty ceny akcí teď klesají a důvodem není ani tak válka na Ukrajině. Částečně důvodem je ta energetická krize, ale to třeba se netýká tolik Ameriky a taky tam padají ceny akcí. Důvodem je prostě opravdu zdražování peněz, to znamená zisky, opravdu firmy hůř dosáhnou na zisky a ty zisky ještě navíc se budou víc diskontovat, budou mít menší současnou hodnotu, takže to je zatím, proč teď klesají s rostoucíma úrokama ceny akcí. Já možná jenom k tomu, když se podíváme na nějaká data, tak v zásadě přišly nějaké data ohledně inflace v Americe, nějaké srpnové data. Ta inflace byla jakoby trošku vyšší, než se očekávalo, což samozřejmě může zaznačit to, že ty sazby by rostly trošku víc a možná trošku jako rychlejším tempem. A ty trhy akciové, dluhopisové na to jako velmi rychle reagují. No, to znamená, mluvíš asi o minulém týdnu. Když se podíváme jako na minulý týden, tak třeba index S&P 500 klesl skoro 5%, podobně Nasdaq, to znamená, které jsou na to velmi citlivé, samozřejmě klesají jakoby ceny dluhopisů s tím, jak jako rostou výnosy na dluhopisech. A tady možná bych chtěl trošku zmínit možná něco obchodního nebo něco jakoby do poradenského biznesu. Možná teďka pomíme nějaké akce, pomíme dluhopisy, ale setkávám se třeba s klienty, kteří opravdu jsou zvyklí půjčovat formou dluhopisů nebo různých zápůjček a podobně různým třeba startupům.
To znamená nějakým nově založeným firmám s nějakou novou vizí, které opravdu potřebují být jako velmi dobře financované a možná jako dlouhodobě financované. Jo? Ty klienti mají takový ten pocit toho, že prostě ten projekt je velmi zajímavý, jenomže opravdu to je jakoby běh na dlouhou trať, to je jakoby potřeba zmínit. A že je úplně super, když dostávají těch 10-13%, už to nějakou dobu prostě dostávali. Mm-hmm. Takže to funguje. Je potřeba si uvědomit, že jsme byli úplně v jiných tržních podmínkách. Ty prostředky na tom trhu prostě byly, těch prostředků byl přebytek. Mm-hmm. A spoustu těch startupů se povedlo třeba i dobře rozjet. Ale otázka je, jak ty projekty prostě budou dokončené. A dneska ty tržní podmínky se jako výrazně zhoršily. Dneska nemusí být zdaleka taková motivace investorů investovat tímto směrem, protože si prostě koupí ten americký státní dluhopis v určité fázi třeba za 4, za 5%, třeba na 10 let, prostě na hodně dlouhou dobu a mají tak nějak plus minus jakoby jistou nějakou vykrytou inflaci a podobně v tom následujícím období. To znamená, může být úbytek takovýhle investorů, nemusí být výnos třeba 10% zajímavý, ten rozdíl proti tomu riziku mezi něčím bezpečným za 5% a mezi něčím, co opravdu někde začalo možná na zelené louce, aby tam jsou jako zajímavé myšlenkové pochody, zajímavé projekty, tak se tváří zajímavě, tak aby to třeba bylo zajímavé, ale může být prostě velmi omezený prostor pro tedy společnost získávat prostředky. A ten investor, který se možná zvykl, že rok, dva, tři prostě dostával těch svých 10%, tak najednou se může divit, že prostě ten projekt skončí, nemusí dostat nic, je to takové obrovské riziko a ta tržní situace se jakoby obrovským způsobem mění a obávám se, že spoustu těch investorů se může divit a neuvědomuje se ani prostě možná, jaké riziko tím podstupovali. Spoustu investorů to vnímá třeba jako konzervativnější projekt. Protože mají pocit, že tam je prostě ta garance, dostanou pravidelně nějaký výnos. Už se možná ani nezajímavý, z čeho ten výnos vlastně je, protože je velmi pravděpodobné, že v tom počátku nějaký takovýhle projektů ten výnos ani není tak z nějakých realizovaných zisků, ale často je to jenom proto, že té společnosti půjčí někdo jiný. Mm-hmm. No? A oni mohou vyplácet ty minulé investory. Takže chtěl bych upozornit na nějaká rizika a opravdu i třeba spolu nás jako poradců je potřeba klienty na tohleto upozorňovat, protože naším hlavním cílem by mělo být to, aby klienti nepřicházeli do peníze. Já musím jenom Marcela doplnit, že opravdu zapomíná se na ty rizika. Jo? Když to vemete, vy někomu půjčujete peníze, koho vlastně neznáte, není tam samozřejmě žádná garance a on vlastně na základě půjčených peněz rozjíždí nějaký biznis, kde on bude mít časem, do toho vlastně nemusí dát ani korunu, riskuje cizí peníze a kdyby mu ten projekt nevyšel, tak on nevyplatí ty věřitele, ty vlastně, co si koupili ty dluhopisy. Ale ten majitel dluhopisu teda nese riziko podnikání, ale zároveň má omezený zisk těma úrokama, které ještě navíc musí zdanit. Jo? Takže bacha, je to jedno z nejrizikovějších investic, vlastně někomu dáváte kapitál a nemáte proti tomu žádnou záruku a ještě nedostatečný výnos. Mm-hmm. Pánové, vy osobně, než přijdeme k dalšímu tématu, byste investovali do tohoto segmentu, do startupu? Jako do dluhopisů určitě ne. A co se týče, když je někde nějaký zajímavý nápad, já bych se ho nejdřív prošel, jestli vůbec je realizovatelný. Často se stává, jsem viděl nápady, kdy prostě lidi založili, chtějí udělat startup nebo začátek nějaký firmy, ale vůbec si neuvědomují, že třeba co se stalo teď, že můžou změnit ceny energií. Že nepůjdou si do banky půjčovat za 3%, ale najednou za 13% a najednou zjistíte, že ten biznis vlastně vůbec nemůže běžet a že to zkrachuje do 2 let a já si myslím, že nás čeká vlna, mnohem větší vlna krachu tady těch mladých firm, které na současnou situaci určitě nejsou připraveny. Tak to bude asi zajímavé vystřízlivění pro investory. Marcel, já možná, Martine, jestli teda se mi ptáš na stejnou otázku jako Martina, jestli by tím hodně způsobem investoval, ale musel bych mít asi jako obrovský přebytek prostředků, že bych se do něčeho takového pustil. A když bych se do něčeho takového pustil, tak určitě to nebudu ti dělat formou nějakého dluhopisu za nějakých 10% a podobně. Jako jo. Pokud bych nějakému projektu věřil a ten projekt by jsem chtěl mít velmi dobře zanalizovaný, mimo jim by opravdu zajímal jako business plán té společnosti, jak se bude chovat, různých jako tržních situací a podobně. Tak pokud by do něčeho takového vstoupil, tak by tam chtěl mít nějaký podíl, jo? Protože to riziko je obrovské a za nějakých 10% bych to určitě nedělal. Takže nějaká doplňková pozice nějakého velmi zajímavého projektu, ale určitě ne formou nějaké zápůjčky nebo dluhopisu, ale
nějakým podílem, kde opravdu můžu získat jakoby výrazně víc. Otázka je, jestli by byla taková možnost, jo? To znamená, pokud by nebyla, tak určitě by mi asi nedávalo smysl do takového rizikového projektu půjčovat za 10% víceméně jako jakékoliv tržní situaci. Perfektní. Tak pojďme k tomu dalšímu tématu, protože to je zrovna téma, na které se nás klienti hodně, hodně ptají. A to je ohledně vývoje ceny zlata letos. Jo? Protože na to, jak je zlato vnímáno jako bezpečný přístav vůči inflaci, tak od začátku roku je cena zlata zhruba o 8% níže. V březnu letošního roku dosáhla nějakého vrcholu a z tohoto vrcholu zlato se stoupilo asi o pětinu. Pro řadu investorů je to značné zklamání a ta otázka se neustále opakuje. Jak to, že zlato si v tom současném prostředí vysoké inflace, která dosahuje maxim nějakých 40 letých, jak to, že si to zlato vede tak špatně? Jaké faktory zatím stojí? Když to vemu z investičního hlediska, já dlouhodobě říkám, že zlato není vůbec kvalitní investice, jako proč dávat do něčeho, co má peníze, do něčeho, co má volatilitu jako akcie, ale výnos zhruba na úrovni inflace, což dokážou i dluhopisy vydělávat. Zlato, další nevýhodou zlata, nemá žádnej něco jako dluhopisy mají úrok, akcie mají dividendu, zlato nemá nic takového, takže pravidelný příjem. Nemá pravidelný příjem, takže ani neroste, ani nepůjčí nikde, takže zlato svým způsobem nic nevydělává, vy se jenom modlíte, aby přišel další spekulant a koupil ho a zvýšil cenu. Ale tady to si všichni uvědomují, jako my mluvím o velcích hráčích a zlato je na okraji zájmu, vlastně i my jsme ho kompletně vyprodali z portfolií. Jo, možná, když někdo říká, jak si říkal, že to je přístav kvality nebo uchování hodnoty, já si myslím, že to je dávno překonaná myšlenka, svým způsobem je nesmyslná. Není důvod vlastně do zlata nakupovat. Vlastně zlato se bralo jakoby nějaká pojistka spíše. Sami víme, že pojištění není nejlevnější věc. Pojistka proti nějakým celosvětovým turbulencím. A ani během covidových období, ani během současné ukrajinské krize se nestalo, že by zlato někoho zachránilo a rostlo na hodnotě. Opravdu zlato je vloženě opravdu na okraji zájmu investorů. A ještě poslední myšlenka, co bych k tomu dodal. Cena zlata nemá vůbec nic společného s českou inflací. Zlato se obchoduje v Americe a svým způsobem říci, že koupím si zlato a pokryje mi to českou inflaci, je naprosto nesmysl. Marcel, to je tvůj pohled. Já si myslím, že tady skoro není co dodat. Jako zlato z mého pohledu jako velmi špatný investiční nástroj. Už ani neplatí takové ty teze, že prostě v momentě, kdy klesají akcie, tak stoupá zlato a podobně. Takhle se to vůbec neděje, jenom jako třeba pro příklad. Dneska máme zlato od začátku roku poklesu asi 8%. No. Spoustu hodnotových titulů, akciových, třeba vykazuje velmi zajímavé jakoby plusové čísla. Jo? To znamená, že pokud jako dobře diverzifikujete v rámci akcí, tak můžete někde realizovat i velmi jakoby zajímavé výnosy. To znamená, za to má přesně spoustu takových těch negativ, nenese jakoby nic navíc, jako můžou být nějaké náklady na uskování, na nějaké pořízení a podobně. Nějak mi to nedává v tom dlouhodobém portfoliu smysl na výstavu volatility, to je opravdu někde na úrovni akcí, prostě jako je to jedna komodita, to znamená vysoká volatilita a nízký nějaký dlouhodobý průměrný výnos, který sotva někde pokryje nějaký nárůst cen vlivem inflace. To znamená, já si dokážu představit, že portfolio se bez zlata obejde, ale rozumím tomu, že někdo k tomu může inklinovat, někdo to může vnímat jinak. Rozhodně bych to nedával do portfolia víc třeba z 10%, jako ostatně kteroukoliv jakoby jinou komoditu, anebo nějaký třeba komoditní fond ve finále. Perfektní. Díky. Můj dnešní úplně poslední dotaz. Co očekáváte od Fedu? Protože Fed má dneska zasedání, všichni víme, a ostře sledované. Tak já možná hodně začnu. A budu konkrétně jenom jako v čísle, očekávám zhodnotí o nějaký 0,75% bodu a někde nějakou sazbu do konce roku, která překročí jakoby 4%, což možná na začátku roku jsme takhle neočekávali, tam jsme očekávali možná trošku méně. Takže to si myslím nějaké takové, to co bych očekával, jak se Fed bude v současné situaci chovat. No já to vidím stejně, Powell už vlastně v Jackson Hole řekl,
řekl, že budou zvyšovat sazby, že rozhodně jejich hlavním cílem je boj s inflací a nezachraňování akciových trhů. Mm-hmm. Takže už jenom podle tady té řeči bylo jasný, že úroky se dál budou zvyšovat, nejspíše na dalších zasedáních. A prostě pokud ta inflace nezačne v Americe klesat, tak hold bude přísnější měnová politika, která samozřejmě ovlivňuje cenu dolaru, cenu akcí na celém světě. Je to stále prostě hlavní měna, rezervní. Líbí se mi ten jejich přístup, že prostě opravdu nechtějí, aby se spustila nějaká mzdová inflační spirála. Jestli si lidi zvyknou na inflaci, že máme 20 v Americe kolem 8%, takže o tolik, kdyby se zvedaly mzdy, tak se ta inflace může ještě rychlejš napumpovat. Proto jakoby ten přístup toho Fedu je mi docela sympatický a prostě oni ví, za čím jdou a tu inflaci prostě sníží, ať se děje, co se děje, akorát, že to dopadne na některé druhy aktiv. Rozumím. Pánové, děkuji opět za vaše postřehy, cenné komentáře. Teď bych ten závěr ještě využil. Dal bych takovou, řekněme, výzvu našim posluchačům. Pokud máte nějaké podněty, nějaká konkrétní témata, kterým bychom se tady v Investičním Freshi mohli v dalších dílech věnovat, tak za ně budeme velice rádi. Přesně tak. Pokud byste něco chtěli vysvětlit, něčem, čeho bychom se mohli dotknout z investičního světa, určitě napište. Budeme rádi. Díky moc, děkujeme za přízeň a přejeme hezký den. Naschledanou.